Velmi odpálil. Adam Hladík neměl úplně nejlepší start, ale bude se to snažit dohnat. 811. Blazer z Lotyšska se umývá vedení. Jakub Hladík už je na dvojce. Je tam taky Lukáš Mentlík. Krásným poletem Blazerci skáčou, ale Adamovi to bohužel nevyšlo. Je tam taky Martin Čálek, momentálně na pátém místě. Blazer na jedničce. 21. Rozumkám z Lotyšska na dvojce.